Jestli se netrefím do koše, tak se budu muset odstěhovat z Česka. Ježiš, do háje, s těma já jsem vůbec nepočítal. Mára se netrefil do koše, teď odstěhovat pryč z Česka musí se. Balí si kufry, říká doma s Bohem, teď letí pryč, už nebude za rohem. Do Krakova jede zeleným Flixbusem, prodírá se k letadlu letištním námusem. Už letí a míří na sebe do Norska, kde bude mrznout celou zimu, jak treska. Vítejte u mě doma v Norsku. Cesta byla velice náročná a jsem už úplně vyšťavený, takže si jdu lehnout a zbytek vám vysvětlím zítra. Krásné dobré ráno, přátelé. A jak už asi je vám tedy jasné, nacházím se v Norsku, konkrétně tedy ve městě Tromso, nějakých 350 km za polárním kruhem, kde nejsem poprvé. Jsem tady už na čtvrtou sezónu, jelikož dělám polární záře. Živím se tady tím, že beru lidi, turisty na polární záře, následně jim dělám portréty pod tímto fenomenem. A tohle je moje poslední sezóna, jelikož už pak nadále nemám v plánu se tady vracet, takže jsem si řekl, že bych to celé tak nějak zdokumentoval a vlastně vám ukázal, co to Tromso je, kde to je, jak to vypadá a co se tady všechno dá dělat. No a pokud jste tady poprvé, třeba jste se zrovna proklikli na tohle video, ještě jste mě nikdy předtím neviděli, tak mé jméno je Mára, jsem tedy fotograf, dělám ty polární záře a průvodcovské služby. A tohle to není moje první zahraniční zkušenost. Já už takhle nomádím po světě. Příští měsíc to bude 8 let, ty vogo, to letí. No nicméně, byl jsem na Novém Zélandu, tam nějaký rok a půl, dále to byla Kanada, potom jsem pokračoval na Island, no a vítr mě zavál tady, na sever, do Norska. Ale jak říkám, je to moje poslední sezóna, dále si plánuju něco jiného, tak teďkom se pojďte se mnou podívat na to, jak to tady vlastně vypadá. Začneme výhledem z okna, jelikož tohle je moje úplně nejoblíbenější část. Pokračujeme dále, tady tohle je můj pokoj, který jsem si teda dneska ráno nějak zabydlel. Tady mám ještě kalendář zářijový, mléčná dráha z Maroka, ze Sahary. Gauč, postel, tady jsme teďkom nahrávali. Tam mám nějaký bordel, který si chystám dnes večer do práce. Mám tady svou vlastní koupelničku, tedy jenom záchod a umyvadlo. No a celý tento barák vlastně osídlují další tři lidé, dohromady jsme tady čtyři, je to veliký rodinný barák. Za tento malinký pokoj, který tady mám, platím měsíčně 8 000 norských, což je po přepočtu na české asi 16-17 000 korun, je to tak nějak normální cena na Tromso. A je to druhé nejdražší město v Norsku, hned po Oslu, hlavní město. A teď vám ukážu zbytek baráku. Hned za mými dveřmi se nachází další pokoj, do kterého nepolezu, jelikož respektuju cizí soukromí. Seběhnu tady dole po schodech, kde nalezneme třetí pokoj. Tam taky samozřejmě nepůjdu. A hned vedle se nachází velký obývací prostor, který mám velice rád. Na pravé straně se potom nachází čtvrtý pokoj a tohle už je balkon, ze kterého jsou velice pěkné výhledy, když teda není pod dvoumetrovou vrstvou sněhu. A tady tímto směrem v noci pozoruju polární záře. Přesuneme se dále, tohle je naše kuchyň, trošku staromódní, ale velice prostorná. No a tady už máme koupelnu, která, posuďte sami. Tak a tady dole to je hlavní chodba, botník a úložní prostor. Pomalu, ale jistě se nám stmívá a to znamená jediné, jdu do práce. Jo, včera večer jsem přiletěl a dneska už makám. Ale nejsem na to sám, za chvíli vám představím nového kolegu. Tam ho máme, sám Tomi Tvrdý. Zdárek, no zdárek. Takže tohle je Tomi, náš nový kolega, jde dneska s námi do práce na úplně první tour a já se pokusím ho nějak zaučit a připravit na realitu. Jo, těším se, já jsem
Very excited. Doufám, že to vyjde, zatím nám prší, takže úplně zataženo, ale uvidíme, třeba dojedeme někde, kde se to trošku roztrhá. Snad to klapne. Každopádně musím říct, že jsem mega nervózní. Jsem po půl roce zpátky a co si budem, už jsem prostě vyšel ze cviku, tak snad to půjde, kámo, dneska hladce. Snad jo. Tady na nás čeká naše pracovní kára. Tady s tímto vozíme lidi. Klíček mám schovaný tady vzadu, v tomhle keyboxu, tak si to jdu vyzvednout. Ještě se k nám připojí jeden člen, Petr Pavliš. A jsem strašně rád, hoši, že mám takovou společnost dneska hned na první tour. Takže Tome, doufám, že ty se něco dneska přiučíš. A příště už nás k tomu nebudeš potřebovat, budeš jezdit sám. A hlavně tím, jakože venku prší, tak mám trošku obavy z toho, aby vůbec byla nějaká polární záře dneska. Ale uvidíme. Fingers crossed. Tak vítejte v mém revíru Northern Shots. Tady mě najdete celou tuhle tu zimu. Jdeme dovnitř. Na místě jsem si vyzvedl svou skupinku a jelikož byla obloha takto zatažená, tak jsme museli vyrazit až k finským hranicím, což nám zabralo zhruba 2 hodiny jízdy. Tak už tady máme i Petra a tým Northern Light Tours Chasers is complete. Wow, a jedeme si pro ně. Alright guys, so the chocolate is ready, you can come over here and I will give you a cup of chocolate, there are some cookies as well. So, ladies first. Poté, co se nám podařilo nalézt čistou oblohu, zbývalo už jenom trpělivě vyčkávat na to, až se nám polární záře ukáže. A takto to vždycky vyplňuju. Dám lidem horkou čokoládu, dám jim nějaké cookies a pak jenom trpělivě čekáme. Kámo, not bad na první tour této sezóny. Ale sedni si tam nějak k tomu, k tomu foťáku. No, uděláš mi fotku, jo? Zkusím. Yeah, right there. That's perfect. So look at the camera. Keep your eyes open. And don't move. Stay very still. Takže takto nějak vypadá moje práce. Potřebuji najít čistou oblohu, vyčkat na polární záře a následně všem udělat pěkné fotografie. Takhle nějak já si tady žiju. Doufám tedy, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr, napište mi dolů do komentářů, co by mělo být v dalším videu a já to velice rád natočím. Takže díky moc, že jste tady a vidíme se příště. Čau. Už letí a míří na sever do Norska, kde bude mrznout celou zimu. Jak treska.